vysvětlit, proto tam ta sedmička už na té levé straně nezůstala, píšu, že rovná se. Už tam nechci. A počítám i na pravé straně, protože to provádí pro levou i pravou stranu. Ukážu si, kde mám desítku. 7. Kolik je? 10 minus 7 a prinkulovi. Trojku. Tak, postoupil jsem do dalšího kola. Dalšího záru. A mezi 5 a x je co za matematická operace? Je to dám na YouTube. Ukaž mi 5. No. Ukaž mi x. A mezi 5 a x je rovná se? Se mezi 5 a x. Když tam není nic, že? Tam není nic, ale když tam nic není, tak je tam krát. To znamená, že já se zbavíte 5, protože se jich zbaví, tak musíte prosím provést opačnou já ho nechci moc natáčet, pokud to uvidí. Operace krát, a to je jaká operace? Děleno, takže píši děleno je... Kde? 5 děleno 5 je kolik? Jedna. Rovnáte. 3 děleno 5 můžu napsat jako dvoumek, anebo to můžu vydělit. Jste schopni to někdo vydělit? 2, 4. 3 děleno 5, kolik to je? Žádná zátem to není. To 1,5 to není, to by se 5 děleno třeba. Ale důležité je, že zná to princip. To by nebylo. To je dobré. Je žádná 6. Ale můžeme napsat 3 pětiny jako dlouhé, komu se nechce dělit, že jo? Jak to všehodné zlomky? Ale vám moc zvoní. Kolednice. U lavice, já. Ona zakřičela. A já jsou jen mojí život.